Takže lidi, já vás tady vítám. Dneska je sobota, krásné sluneční počasí. Já mám dneska poslední trénink vršku, zítra mě čekají nohy a takhle zakončím krásně celý týden. Dneska mám trénink s Matějem, kde pojedeme asi nějaké intenzivní setíky v kombinaci muscle upy, zhyby, dipy a nějaké stojky, klikové stojce a podobně. Tyhle videa slouží jak pro vás, tak ale i pro mě. Je to taková moje motivace se pak zpátečně podívat na ty videa, jak vlastně pokračuju v tom, co dělám a zlepšuju se. Stanovil jsem si cíl na rok dopředu soutěžit cílové vytrvalosti a moji kamarádi mají za úkol, pokud se mi stane zase to, co se mi většinou stává, že po půl roce se na něco vykašlu a zase na sobě zkouším jiný disciplíny, či mě to vždycky hrozně bavilo na sobě zkoušet všechno možný, ale víte, jak to je, pak člověk není v ničem nějak extra dobrý, takže to vás pak taky nemusí úplně motivovat a mě to teda osobně demotivovalo. Takže už pryč s tím, videa budou jak o tréninzích, tak i o nějakých videích, kde třeba popíšu, jak já jsem se třeba konkrétně nejlépe zlepšil v určitých prvcích a podobně, abych využil právě takových těch věcí, jaké jsem na sobě testoval a nepřišli v ní več, aby to bylo i pro vás zajímavé. Takže konec keců, já jdu na trénink, mějte se hezky, užijte si víkend a a já to takhle skončím u konce videa. A další týden, další video, mějte se, zdar.